čím to bylo, že se to nakonec překlopilo na Robinovu stranu? Tak samozřejmě tenis je o pár mících a court tiebreak, tam se může stát cokoliv. Ale myslím si, že zápas to byl nějak solidní, Robin hrál tady dneska velmi dobře. Hrál strašně rychle, hnal mi, aby jsme neustále v tlaku. Bohužel jsem hrál strašně krátce, takže jsem mu to dovolil, aby mě prostě tlačil. Takže to bylo možná nechci říct mojí vinou, ale možná kdybych hrál trošku déle nebo dál, tak prostě by takové šance neměl. Jo, bych tolik nemusel vlastně běhat, jak jsem vlastně běhal, protože fakt každá výměna jsem byl bohužel pod tlakem a koncovka bohužel padla špatně. V první setu jsem hrál hlavně bez chyb. Rob mi do toho chtěl chodit, tak jako po celý zápas, ale nevydržel to tempo se mnou, dělal strašně moc chyb, nebo snažil se to zabíjet, z toho chyboval. V druhém setu se to vždycky nějak otočilo, já jsem začal hrát nějak trošku hůř, ale stále jsem držel nějak tu kvalitu, ale Robin do toho začal chodit hlava nehlava, dá se říct, a začalo mu to padat a třetí set už byl vyrovnaný prostě. No. Na turnaji máte bilanci 1-1, včera jste porazil ve dvou setech Ondřeje Štylera, jak byste zatím zhodnotil své výkony? Tak zdaleka to není kvalita, to nebude stejně nic nalhávat, ale jak říkám, v téhle době každá výhra se počítá, je to škoda toho dneška, ale zítra je další den a další zápas a ještě pořád ten postup třeba otevřený. Čeká vás Zdeněk Kolář, co od toho zápasu čekat? Tak my se známe se Zendou velmi dobře, hráli jsme spolu i zápasu, i spolu turnaje, takže spolu trénujeme často, takže se známe moc dobře a jak se říká, v tom tenise nikdy nevíte, takže jsem vlastně bude starý úplně cokoliv a půjdu si vlastně zahrát a půjdu si to, nechci si užít to zdaleka ne, ale prostě půjdu hrát a uvidíme, jak to dopadne.